Takže pojďte se podívat na velmi rychlý průhled aplikací Google Earth pro Android. Google ji uvolnil relativně nedávno a já jsem na blogu psal, že to až tak není úplně verze pro Android, ale pouze pro několik málo telefonů, které jsou na to vybavené. A jedním z tímto telefonů je samozřejmě Nexus One, který se mě opět dostal do rukou. A tady už máme Google Earth. Je to klasický Google Earth, který znají majitelé iPhoneu a samozřejmě i vy z desktopové verze. Ale pozor, tohle je Android a teď se podívejte, multitouch, ačkoliv se říkalo, že multitouch na Nexusu je, ale je skrytý z nejrůznějších licenčních důvodů. Vidíte, že tam je. Toto je první aplikace, která si s ním bez problému rozumí, ale po instalaci Service Packu 1, který se na Nexus instaluje automaticky, zprovozníte multitouch pro toto přibližování a oddalování také v galerii obrázků nebo fotografií a také ve webovém prohlížeči. Takže takhle vypadá Google Earth. Já se nyní přepnu na naši aktuální polohu, My Location, a mapy už začaly pracovat a přesouvám se kamsi do Brna, přesně sem. Když si to přiblížím, vidíte, že tam má poloha je definovaná takovýmto terčíkem. Já teď mapy otočím, aby se nám lépe s nimi pracovalo, ale tady roletová menu nám překáží. Šoupání mapou. Slušné, velmi slušné. Jsem teď na Wi-Fi, takže ty data se načítají rychle, ale i když nejsou načtená, tak to šoupání je fakt velmi slušný, rychlý. Úkol číslo 2, vyhledávání. Mám už tady připraveno jednu adresu, přepnu se na jedno ze svých starších bydlišť. Vidíte, naprosto bez problému rozpoznává Google Earth adresu, včetně čísla popisného. Kvalita nebo rozlišení je tedy stejné jako v Google mapách. Další specialitou jsou vrstvy. Je jich zde více než u verze pro iPhone, takže vy jste si všimli třeba vyznačených silnic, to je vrstva Roads. Mám tady také vrstvu Wikipedia, fotografie Panoramio, Business, Places a tak dále. Chybí zatím možnost nahrávání vlastních mapových vrstev KML souborů, ale předpokládám, že to se tady objeví v některé z příštích verzí. Já se nyní přepnu do švýcarských Alp. Tohle budou asi ony. Jo. Tak a nyní se přepnu do perspektivního pohledu a mapu si krásně nahnu. A takhle už vypadá ten skutečný desktopový Google Earth, který všichni dobře znáte. Takže se nám pomalu rendrují švýcarské Alpy. To šoupání je okamžitě pomalejší, protože toto je už skutečně nápor na procesor, ale je to pořád jako rychlý, plynulý, reaguje to víceméně takhle při tom načítání těch dat, bude reagovat i verze na počítači, takže ono je to fakt velmi slušný a ta kvalita je taky slušná, i když zde koukám, to nějak trvá. Ale tady už máme krásný vyrenderovaný masiv. Vidíte, že ta kvalita je skutečně slušná a takto se můžete prakticky podívat na celou planetu ze svého mobilu. No ale bude to obrovský nápor na baterii. Ten Snapdragon tady skutečně pracuje na plný obrátky, takže baterka se velmi brzy vyšťaví. Vidíte, že teď to posouvání je skutečně velmi pomalé, ale je to skutečně dáno obrovským množstvím dat. A tady máme nějakou pěknou horu. Takže takhle vypadá velmi rychlé seznámení s Google Earth na Androidu a já se pokusím co nejdříve připravit něco podrobnějšího